Měli bychom otevřít naše hranice migrantům. Já končím. Já končím. Já už tu nechci dělat ten test. Já končím. Čus. Six and a half hours later. Day two. Day three. Day four. To je formulovaný tak dementně ta otázka. Tyhle to zní, jak kdybychom to měli otevřít dveře do kořán, aby se sem nahrnuli úplně všichni, co chtějí. Ani jedno. Ani jedno. Neměli by to být úplně zavřený, ale mělo by to být úplně otevřený. Prostě každý, kdo se chce do tohle státu připojit, ty vole, tak by prostě měl splňovat nějaký podmínky. Ilegálním, nelegálním, klidně. Takhle. Jo no, když budeme mít otevřený hranice migrantům, tak nám tady budou vybuchovat sklady, vole, mnohem častěji, že jo, protože kdykoliv to může být zase nějaký agent. I'll be riding shotgun under the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun under the hot sun, feeling like